boží hrob. Dobrý den, hned na začátku tématu netuším, že stojím nad hrobem. Ale nalezl jsem zde něco, co je ukryto hluboko vnitru. To, co následuje v již vydané úvaze, jsou nástěnné malby. A co konkrétního zde uzavříme muže sedícího v jakémsi vesmírném modulu. Nejen to viditelně v něm jen nesedí, ale modul řídí jako naši moderní kosmonauté, astronauté, dnes již také tajkonauté. Takováto data nalezneme hluboko v textu o božím hrobě. Postavou muže, kterou jsem zde nalezl, není na první pohled Bůh stvořitel, ale jeho syn. Na scénu vstoupí hned v několika fázích. První bude náprava nás lidí. Jelikož jsme nepoučitelní. Hodlá tento mladý muž položit vlastní život za naše hříchy. V druhé fázi mu kdosi pomůže vstát z mrtvých. A tou poslední nejdůležitější informací pro nás je jeho pochod neznámo kam na sever. To, co se zde odehraje, je velice zarážející. Tento muž vstoupí na nebesa. Představme si člověka bez výcviku. Jednoduše nasedne do modulu a odstartuje na nebesa. Jeho cestu kdosi řídí. Nejen to, modul následně pronikne hluboko do daleko větší vesmírné lodi. Jak se zdá, velitel lodi již svého syna očekává. Kam se následně všichni odeberou, tak to nevím. To, co však vím. Něco, co po tomto dlouhém příběhu zůstalo. Je to právě onen boží hrob propojený s kostelem svaté rodiny a v něm ukryta postava samotného Ježíše Krista. Nikdy jsem jako malý netušil, co tato památka ukrývá. Nevím, proč zdála se mi maurská, ale opak je pravdou. Takových památek jsou tisíce po celém světě, ale i u nás. Druhou nejbližší nalezneme na střeše základní školy Hálkova v Humpolci. Spolu jsem to moc nechápal. Když jsem však uzavřel moduly letící na obraze, přestal jsem pochybovat. Tímto se dnes rozloučíme. Co bude dalšího v pořadí, vám znovu neprozradím, nechte se znovu překvapit.